dalšího videa. Dneska tady máme Toka Worlds, druhá série. Můžeme jít na to. Hele, už neprší. Už neprší. Jo, můžeme jít ven. No ještě se musí vrátit tačka, zítra půjdete ven. No už jsem tady, ahoj. Ahoj. Ahoj, tati. Ahoj, tati. Tak vy si dneska pořádně uklidíte. A máme, ty si musíš taky uklidit deku. No jo, já vím. Tak šup do práce. Tak jo. Tak já tady udělám zatím oblečení, jo. Tak. Tohle dám sem, tohle dám sem. Sem. Tak, tohle se dám sem. A tohle se dám sem, takhle. Jo, dobrý. Tak já už to mám. Teď jdu já. Tak já asi budu muset udělat tady to celé. Tak. Zvířátka. Tak ty dám sem. Prasátko musí určitě doprostřed. Tak. Stejně tam něco není, takže to nevadí. Tak. Tak. Zvířátka máme. Tak. Tak. Tak tady to máme. Tak ty uklidíš svůj stůl. Dobře, mami. Tak a vy, děcka, si vy počkejte. No. Takže já se asi vypiju sváteký. Tak. Tak. Tohle si dám sem. Takhle. Dám sem. Teď musím. Já to mám. No dobrý. No dobrý. Tak teď vy, děti. No dobře, tak jdeme. Zvířátka by si měli taky přestěhovat. Dáme jim najít něco. Papa. To jsme trošku přehnali, brácha. Ne, nepřehnali. To bude v poho. Mamka sem skoro ani nechodí. No, to nevadí. Tak. Tak,
zvířátka. Teď si asi uklidíme, tak se rozdělíme, jo? Já uklidím tohle a ty uklidíš skřínku. Dobře, dobře. Tak jo. Tohle dej do skřínky. Tak já nejdřív uklidím. Tak. Můj paťůžek. Tak. Tak a ještě tohle. Já tam neřešánu sekra. To nevadí, prostě to tam nějak poskládej. To už tam mám hotový. No tak mi pojď pomoct. Ne, dohodli jsme si jinak. Jo. Hotovo. My máme uklizeno. Tak teď jo. A teď tačka, ale ten už uklidil. Takže teď jdeme všichni uklidit naši koupel. A nebo teď budou dvojice. Vy malí jdete spolu. My jdeme s mamkou spolu. A tačka s bráchou jdou spolu. Brácha, jde si. Oni mají úklid, ale já taky budu mít něco uklidit. No, pardon. Ty uklidíš koupelnu. Dobře. Tak. Tak, tohle zavřu. Tak. Já to mám hotový, tak já se jdu podívat. No, uklidil to hezky. Tak. A teď jdeme všichni uklidit dolek. Tak jo, wow. Takže dej tačka zas. Já jsem tady. Tak. Jdeme všichni uklidit dolek. Ale mě se máme nechce uklízet. Budeš muset. Jo, máme, prosím vás, jenom o trošku méně zvíře, protože pak by toho tam bylo úplně narvaný a chtěla jsem jí trošku víc uklizeno, takže budeme uklízet s váma. O 5 minut později. Tak a teď se taky rozdělíme. Dvojice taťka. To jsou tak. Vy uklidíte tohle. Vy s bráchou. Tak vy uklidíte. Co byste mohla, no? Tady to. Dobře. Tak a my se segrou. Tak uklidíme to. První začíná taťka s bráchou. No tak co bychom, kam bychom to dali? Tak. To asi ven. Ne, necháme to tady. Dáme to sem. Tak. Kytička. Tu dáme sem. A naše kočička. To dáme sem. Tak. Tohle jo. To v pohodě, ale tady na to nedošlo.
Tohle dáme sem. Klíčky. Hodiny sem. Trochu sem. Všechny baťohy tady. No a my to asi máme. Jo! Ještě ty kočky musíme uklidit. My to máme. Tak teď vy, děcka. Ne, teď jsme my na řadě. Tak stavíte. Kočičáku, ty taky stávej. No jo, pejsku náš. Ty hlídej. A kočičku, ty budeš sám. No, my to máme taky. Ještě vodu. Tak, my to máme taky. Tak teď jenom děcka. No tak my jdeme na to. Ještě dáme sem. Tak ty uklid lednici, já uklidím tohle. Jo, dobře. Teď máme sekre, tady to má být ryba tam. Tak, já už to taky mám. Tak teď jenom ty, brácho. Tak jo. To nahoře tam nedošáhnu, tam ani nebudu šát. Tak. Tak. Hotovo. A teď uklidíme tohle. Takhle. Tak jdem. Tak děcka. Vy uklidíte tohle dobře. Jsme teď byli venku, takže my uklidíme tohle. A vy uklidíte tohle. Tak. Dáme sem. A? Tohle v pohodě, takže my máme uklizené. Že bys tady hodil nějaký kytky. Tak, jaký kytky. Dáme třeba tyhle, ty jsou pěkný. My máme hotovo. Tak teď my. Tak, kolesem. Tak. Tohle dáme sem. To bude za tou kytkou, to bude hezký. Nebo tady. Tak. Žebička. Sem. Tak a my máme taky hotovo. My taky. Tak tohle je konec videa. Ahoj.